Rex. Když jsem se vracel ze školy, šel jsem pořád za jedním pejskem. Vypadal, jako by se ztratil ten pejsek. Byl docela sám a mě ho bylo hrozně líto. Poněvadž se mi zdálo, že nemá zrovna moc chutí se mnou a zřejmě mi nedůvěřuje, dal jsem mu půlku svého biskupského chlebíčka a on ten chlebíček snědl a začal vrtět ocasem na všechny strany a já jsem mu dal jméno Rex jako v jedné detektivce, co jsem viděl minulý čtvrtek v kině. Po tom biskupském chlebíčku, který Rex zhltl skoro stejně rychle, jako by to udělal Vendelín, šel Rex docela spokojeně za mnou. Těšil jsem se, že to bude pro maminku a pro tatínka pěkné překvapení, až přivedu Rexe domů. Později ho naučím všelijakým kouskům a bude hlídat dům a taky mi pomůže vypátrat bandu lupičů, jako v tom filmu, co jsem viděl minulý čtvrtek. Určitě mi to nebudete věřit, ale když jsem přišel domů, Maminka neměla z Rexe moc velkou radost. Vlastně neměla z něho vůbec žádnou radost. Musím uznat, že to je taky trochu Rexova vina. Přišli jsme do obývacího pokoje a maminka tam přiběhla. A dala mi pusu a zeptala se, jaké to bylo ve škole a jestli jsem nevyváděl nějaké dare bačiny. A v tom uviděla Rexe a začala křičet, kde se bral to zvíře? Já jsem jí začal vysvětlovat, že to je ubohý ztracený pejsek a že mi pomůže dopadnout lupiče. A v té chvíli Rex místo, aby klidně seděl, skočil na křeslo a začal trhat polštáře. A zrovna do toho křesla, kam si nesmí sednout ani tatínek, hledat, když máme návštěvu. Maminka dál křičela, že mi zakázala táhat do domu zvířata. A to je pravda, maminka mi to opravdu jednou zakázala, když jsem si přinesl domů myš že to je nebezpečné, že ten pes může být nakažený a že nás všechny pokouše a pak budeme nakazeni všichni, že půjde pro smeták a vyženého ven a že mi dává minutu na to, abych ho odvedl z domu. Dalo mi to hodně práce, než jsem přesvědčil Rexe, aby pustil ten polštář z křesla a ještě mu zbyl kousek v zubech. Nechápu, jak mu to může chutnat. Tak jsem tedy chytil Rexe do náručí a šel jsem s ním do zahrady. Měl jsem hroznou chuť plakat a nakonec jsem se opravdu rozbrečel. Nevím, jestli byl Rex taky smutný, protože měl co dělat s vyplivováním chlupu toho poštáře. Přišel tatínek a našel nás sedět před dveřmi, mě jak pláču a Rexe jak plivá a prská. Co se to tady děje? zeptal se tatínek. Vysvětlil se mu, že maminka Rexe nechce a že to je můj nejlepší kamarád a že já jsem jediný Rexův přítel a že mi pomůže dopadnout bandy lupičů a že bude dělat kousky, které ho naučím a že jsem strašně nešťastný a znovu jsem se dal do breku. Rex si mezi tím drbal ucho zadní tlapkou. To je pekelně těžké. Jednou jsme to ve škole zkoušeli a jediný, komu se to podařilo, byl Fridolín, který má hrozně dlouhé nohy. Tatínek mě pohladil po hlavě a řekl, že maminka má pravdu, že to je nebezpečné vodit domů neznámé psy, že mohou být nemocní a najednou vás kousnou a potom jim bás, všichni začnou slintat a zuřit, ale o tom se později budu učit ve škole. Pastor proti tomu vynalezl lék, je to dobrodinec lidstva, dá se to vyléčit, ale strašně to bolí. Odpověděl jsem tatínkovi, že Rex není nemocný, že má chuť k jídlu a je hrozně chytrý. Tatínek se na Rexe podíval a podrbal ho po hlavě, jak to někdy dělává mě. Je to pravda, vypadá zdravě ten Pejsek, řekl a Rex mu začal olizovat ruku. Tatínkovi to udělalo hroznou radost. Jo, to milý, řekl a natáhl druhou ruku podej packu, podej pacičku, no tak, packu podej. A Rex mu podal packu a oblízl mu ruku a pak si začal drbat ucho. On má pořád co dělat, ten Rex. Tatínek se smál a pak mi řekl, víš co, počkej tady, pokusím se to nějak urovnat s maminkou a šel do domu. Zatímco to tatínek urovnával s maminkou, bavil jsem se s Rexem, který krásně panáčkoval. Ale protože se mu neměl co dát k snědku, začal si zase drbat ucho je fakt senzační. I když tatínek vyšel z domu, netvářil se už tak spokojeně jako předtím. Posadil se vedle mě, drbal mě na hlavě a řekl, že maminka nechce psa do domu, zvláštně po té příhodě s křeslem. Dal jsem se do pláče, ale pak jsem dostal nápad. Když maminka nechce mít Rexe v domě, řekl se, můžeme ho nechat na zahradě. Tatínek chvíli přemýšlel a pak řekl, že to není špatný nápad, že na zahradě nemůže Rex natropit žádnou škodu a že mu hned vyrobíme boudu. Dal jsem tatínkovi pusu. Šli jsme na půdu pro prkna a tatínek přinesl nářadí. Rex zatím začal žrát begóny, ale to není tak zlé jako s tím křeslem, protože begóny máme mnohem víc než křesel. Tatínek vybíral vhodná prkna. To budeš koukat, řekl mi. Uděláme mu spolu nádhernou boudu, úplný palác. A pak ho naučíme furu všelijakých kousků, dodal jsem. A bude hlídat dům? Ano, nadchl se proto tatínek. Vycvičíme ho, aby vyháněl vetřelce jako třeba durdu. Pan Durda je náš soused a rád se s tatínkem škádlí. Senzačně jsme se bavili, Rex, já a tatínek. Trochu se to pokazilo, jen když tatínek začal křičet, protože se praštil kladivem do prstů a maminka vyběhla z domu. Co to tu děláte? zeptala se. Vysvětlil jsem jí, že jsme se s tatínkem rozhodli nechat si Rexe v zahradě, kde nejsou žádná křesla a že mu tatínek dělá boudu a že vycvičí Rexe, aby ňafal po Durdovi až pukne zlostí. Tatínek moc nemluvil, jen si cucal prst a díval se na maminku. Maminka byla náramně nespokojená. Řekla, že to zvíře v domácnosti nechce a podívejte se, co udělal s mými begoniemi. Rex zvedl hlavu, pomalu šel k mamince a vrtil přitom ocasem a nakonec zapanáčkoval. Maminka se na něho dívala a pak se schýbla a pohladila ho. A Rexy olízl ruku a v tom se u vrátek ozval zvonek. Tatínek šel otevřít a do zahrady vešel nějaký pán. Podíval se na Rexe a zvolal, Kiki, tady si konečně všude tě hledám. No, dovolte, pane, řekl tatínek, co si vlastně přejete? Co si přeju, opakoval ten pán, přeju si svého psa. Kiki mi utekl, když jsme byli spolu na procházce a lidi mi řekli, že viděli nějakého kluka, jak ho vede sem. To není Kiki, to je Rex, řekl jsem. Budeme spolu chytat lupiče, jako v tom filmu, co jsem na něm byl minulý čtvrtek a vycvičíme ho, aby vyváděl z kopičiny panu Durdovi. Ale Rex se tvářil docela spokojeně a skočil tomu pánovi do náruče. Kdo mi dokáže, že ten pes je váš, řekl tatínek, to je ztracený pes. A co obojek, odpověděl ten pán, nepodíval jste se na jeho obojek, je na něm mé jméno Julius Josef Zmok a celá moje adresa. Mám chuť jít vás udat. Pojď chudáčku Kiki, nebo a pán s Rexem odešel. Zůstali jsme tam stát s překvapením a potom se maminka dala do pláče. Tatínek ji utěšoval a já jsem jí slíbil, že jí co nejdřív přivedu nějakého jiného psa.